Ahoj, vítám tě u podcastu The Great Future. Mé jméno je Veronika a věnuji se coachingu osobního rozvoje. Věřím v to, že každý z nás si může vytvořit budoucnost dle toho, jak si ji sami představujeme. Tento podcast je pro tebe, pokud ti dává smysl posouvat se v životě dál a objevovat své hlubší já. A proto zde najdeš seberozvojové tipy se základy v coachingu, nadhled a zkušenosti od inspirativních lidí. Můžeš odebírat, ať si v obraze a užij si epizodu. Ahoj Kristi, já tě vítám. Ahoj Veru. Moc děkuju, že jsi udělala prostor a že už to konečně můžeme spolu natočit dneska. A jak se máš, jen tak na začátek? Já se mám moc dobře, jak se máš ty? Taky super. Je úplně nádherný počasí, jsem ještě ráda, že se tak jako vrátilo k tomu teplýmu. A takže spokojená. A dneska budeme probírat témata tak mnohem víc zaměřený na studenty. Já to jenom přiblížím posluchačům. A bude to na téma třeba produktivita v učení, budování návyků a tak nějak celkově stres management a zvládání změn spojených se školou, protože začíná školní rok pro vysokoškoláky ještě až za chvilinku, ale pro středoškoláky už začal a já věřím, že některé z těch informací, které tady budeme dneska sdílet, vám pomůžou k tomu, aby tento školní rok byl taky víc na chill, víc na klid. A jenom tě, Kristi, poprosím, jestli se můžeš třeba nějak představit a říct o sobě to, co by si chtěla, aby o tobě lidi věděli. Hele, tak já jsem studentka na vysoké škole, studuju psychologii. Tento rok jdu do třeťáku, takže pracuji pilně na bakalářce a čekají mě příští rok, nebo tento rok státnice. A do toho coachu, věnuju se coachingu, seberozvoji a tématům, co se týče jak se sebou pracovat, jak se vydat v životě tím směrem, kterým chci a jak nestát na místě v komfortní zóně, posunout se dopředu, takže zkrátka všechno, co se týče toho seberozvoje, to je takové moje místo. Já věřím, že s tím bude rezonovat hodně lidí a právě přesně proto, že děláš coaching, taky dělám coaching, vlastně my jsme dělali i na škočovací výcviku u stejný paní nebo u stejné firmy a tak jsem vlastně i skrze to jsem poznala Kristi a i tak nějak celkově, já jsem o tu psychologii se vždycky zajímala, akorát jsem jako lákalo mě to studovat, ale takhle, když jsem slyšela, že to Kristi přímo studuje, tak úplně říkám, potřebuji zjistit informace a zajímá mě to, takže i proto jsem si ji pozvala a myslím si, že Kristi je ten správný člověk na to, aby nám tady dneska řekla právě nějaký ty tipy, protože sama studuje, sama se věnuje coachingu, takže to taky je krásně jako propojení. Děkuju, se budu snažit předat co nejvíc informací. Já věřím, že to bude v pohodě. A klidně můžeme začít teda úplně hned prvním tématem. My jsme to, ještě důležitý info, my jsme to rozdělili na určitý témata a já se budu snažit to potom rozdělit v tom podcastu, že si to budete moct přeskakovat na ty určitý témata, abyste, pokud vás třeba nebude zajímat celý podcast, abyste si to mohli přeskákat a měli to tak hezky rozdělený a mohli se v tom líp orientovat. První téma, tady máme zvládání změn spojených se školou. Pár lidí mi napsalo třeba, že jsou nervózní z toho, že přechází právě ze střední na výšku, nebo že měli třeba takovej tu roční pauzu mezi střední školou a vysokou školou a teďka vlastně jako jdou do toho něčeho nového a mají z toho strach. Co ti k tomu napadá? Tak určitě první věc, že je to naprosto normální, protože když si vezmeš, když člověk přechází třeba ze základky na střední školu, tak často se stává, že děcka odchází tam nejsou koleje, tam ještě intr. Z ničeho nic budou týden bez rodičů, do toho jdou třeba do úplně nového prostředí. Často se stává, že studenti, děcka jdou někam, kde nikoho neznají. A nebo když někoho znají, tak se může stát, že třeba jdou do třídy s člověkem, se kterým nemají úplně nejlepší kontakty. Takže se tam rozbíjí takovéto přátelství, které bylo, já nevím, třeba 9 let a 9 let je spousta času, a spousta doby, ve který ten člověk je zvyklý být. A pak teda, když nastane ta změna, tak se stane spousta věcí, které je potřeba správně jako zvládnout. A určitě není potřeba se toho tolik obávat, i když jako ten adrenalin a stres ti trošku pomůže a dodá i odvahu k tomu přijmout ty nové výzvy. Ale co mě k tomuto napadá, je důležité si uvědomit, že spousta lidí to má vlastně úplně stejně jako my, že v tom nejsme sami, že když se podíváš na
těch dalších, dejme tomu 30 lidí, který do té třídy, do té střední, nebo i na výšku přichází taky, tak pociťují naprosto stejné věci, takže oni mají stejné cíle jako my, chtějí si tam udělat dobrou partu, chtějí zapadnout, chtějí si najít své nové přátelé a to místečko tam. Takže tohle je jedna z věcí, taková disociace, odstupnění si od toho, co prožívám já a co prožívají ostatní, protože když si člověk uvědomí, že v tom není sám, tak je to o dost jednodušší si s tím jako zapracovat a zpracovat to téma. No a co mě ještě k tomu napadá? Máš k tomu něco, co bys chtěla dodat? Děkuju za input. To je fakt, to jsem si takhle neuvědomila, že když se na to podívá, že celá ta třída se vlastně prochází tím úplně stejným. Pro každého je to něco nového. Pro někoho to možná není přestěhování se ze svého rodného vesnice, rodného města do třeba Prahy, ale je to prostě, že třeba už jezdíš 15 minut busem někam jinam, než si chodil jako na tu školu předtím. Takže určitě to je super pohled. A osobně já tady mám to zvládání změn, jako možná si zjistit dopředu co nejvíce informací. Prostě jako věřím tomu, že třeba už existují skupiny na Facebooku, nebo aspoň to beru ze zkušenosti, když jsem šla na střední, tak i předtím, než jsem to vůbec nastoupila, tak už existovala skupina na Facebooku, jakoby lidí, kteří se zajímali o ten obor a byli jakoby stejný ročník jako já. Tak si třeba najít nějakou takovou skupinu a přidat se tam, a nebo si prostě zjistit informace i třeba od lidí, co na té škole studují, jak to tam funguje, a pak už třeba, když to takhle zjistíš, tak tam třeba toho člověka pak potkáš někde na chodbě a prostě si pozdravíte, a už to bude takový víc jako klidnější. Jo. Ček, ono právě tady tohle je něco, co ti ještě o to víc pomáhá potom se i začlenit do kolektivu nebo vůbec zvládnout tu změnu víc. Znát už nějaké struktury, nějaké pilíře toho, jak říkáš právě, jak třeba to v té škole funguje, nebo i když si představíš první školní den teda už teďka pro středoškoláky je za náma, ale když si představíš první den na univerzitě, tak je o dost snazší ten první den zvládnout s tím, že přesně víš, na kolik tam máš být, přesně víš, kde máš být, přesně víš, jakou učebnu, přesně víš, co si vzít, a když víš co nejvíc věcí, jak v ten den má vypadat, tak se mu o to víc líp přizpůsobíš a bude pro tebe jednodušší ten první den zvládnout. A potom celkově udělat si takový vlastně do budoucna si představit, jak vlastně to má vypadat, když do té školy přijdeš, jak má vypadat ta třída, ten systém. Tak čím víc věcí si o tom právě vyhledáš a najdeš, tak tím líp to potom zvládáš. To je jako kdyby si šla poprvé lyžovat a nevěděla si vůbec nic a došla tam v kraťasích a bez lyží a bez ničeho. Čím víc věcí o tom víš, tak tím si víc připravená učit se něco nového a víc zapadnout a vstřebávat ty věci navíc, že už se nestresuješ. Nebo taky ještě poslouchala jsem teďka podcast od Adelky Hinkové. Ona na Instagramu jako Adele Brandy, nebo takhle je známá pod YouTubem, a taky právě natáčela krátký podcast, kde vykládala o tom, jak zvládat ten stres ve škole, a hodně tam doporučovala to, že když člověk je třeba, to potom si o tom budeme vykládat, o tom stresu, ale když se bojí třeba ten první školní den, tak se prostě den předtím nějakým způsobem uklidnit, dát si vanu, pustit si oblíbený film, dělat to, co ten člověk má rád. A do té školy, když vím, že třeba mě uklidňuje, když mám u sebe kafe, když můžu pít něco, co mi chutná, nebo když mám svoji oblíbenou, já nevím, tyčinku, tak si to prostě do té školy vzít. A nebo když mi zvýší sebevědomí a udělá mi líp, když budu připravená, budu vypadat hezky, budu nalíčená, tak dát si prostor udělat všechny tady ty věci na základě svého sebepoznání a sebeuvědomění toho, co já o sobě vím, co mi udělá líp, a pomůže mi to zvládnout tu situaci líp. Určitě, souhlasím. Ono mnohdy ten strach stejně jako působí jenom z toho, že nemáme ty informace a nevíme, co nás vlastně jakoby čeká, že tam jako přirozeně se bojíme něčeho, o čem nevíme moc v informací. Jo, to je nejistota. Ano. S tou my lidi moc neumíme dobře zacházet. Jo. A pak tady mám ještě, to jsem si tady tak jako napsala, větší flexibilita, a myslím to tak, že když si třeba někdy vytvoříme představu nějakou,
a pak jako máme takovou potřebu, že to přesně podle té představy jako musí být. A když je tam něco jinak, tak se jako hroutíme, anebo je nám to extrémně nepříjemný. Tak si tu představu vytvořit tak jako spíš třeba ohledně toho, jaký pocit bychom z toho chtěli mít, nebo co vlastně, jakoby být flexibilní v tom, co já osobně můžu jako člověk, který tam jde změnit. Jako nepředstavovat si třeba, že to bude nějaký prostředí, který pak ve výsledku tak nebude, nebo že tam bude nějaký typ lidí, který tam třeba pak ve výsledku nebude, ale soustředit se na to, co já můžu osobně změnit v té dané situaci. Takže větší flexibilita, to bych to ještě napadlo. Jo. A to máš velkou pravdu a to už se potom přelíná s tím stres managementem, který máme vlastně hned jako druhý point. A tady právě, když si představíš tu situaci, že někam přijdeš a stane se to, co vůbec s tím si nepočítala, může se stát nějaká, dejme tomu, může nastat nějaká změna nebo nějaký průser v tvých očích, že jsi na to nebyla připravená. A v tom bodě právě k té flexibilitě hodně přispívá například práce s dechem nebo různé techniky, kterými se ty dokážeš uklidnit a jít naproti té flexibilitě a přizpůsobit se. Protože právě v ten moment, kdy nastane zvýšená stresová situace, dejme tomu, hele jo, ten první den, dejme tomu, že jsi na univerzitě a měli jste přinést nějaké papíry, vyplňovat nějaké formuláře a ty z jeden z těch papírů prostě vyplnila špatně nebo jsi ho zapomněla doma, cokoliv, jo. A teď ty si s tím absolutně nepočítala, protože jsi myslela, že tady všechny ty papíry, co jsi nachystala poctivě den předen, tam doneseš a bude to OK. Ty z ničeho nic, ten učitel, ten profesor, ta autorita se tě zeptá osobně před, dejme tomu, 60 lidmi a teď jako co? Jo, a teď ty tvoje adrenalinové hormony, stresové hormony jsou úplně nahoře, ty začneš potit, začneš dýchat úplně neskutečným rychlým způsobem. Tak právě v tomto momentě je moc dobrý znát, co mě sklidní, co mě uklidní, umět se nadechnout, vydechnout. Je skvělá technika 4x4x4, že se nadechneš, trvá to 4 vteřiny, 4 vteřiny držíš a 4 vteřiny se vydechuješ. To je skvělá technika, díky které se dokážeš sklidnit a vzhledem k tomu, že naše tělo je propojené s naší myslí a s tím, jak fungujeme, tak když se sklidníme na úrovni dýchání, tak sklidníme i ty hormony, které vyplavuje náš mozek a tím, že ty hormony tam ale v tom těle zůstanou, tak už najednou to nejsou hormony, které v tobě vyvolávají ten stres a strach, ale dokážeš využít k té odvaze, aby vlastně si byla schopná podat vlastně lepší výkon. Tohle se využívá i třeba ve sportu. S tím, že jako před sportem, právě třeba před zápasem nebo před soutěží máš nával těch stresových hormonů, ale když je zpracuješ pomocí dýchacích technik, tak je můžeš využít ještě k lepšímu výkonu. Což na základě evoluce tomu bylo i předurčeno, aby ty stresové hormony nám pomohly ulovit toho mamuta, abychom měli co jíst. Ale to už jsem se teďka dostala trošku bokem se stresovýma hormonama. Zpátky k tomu, když teda dojde tady k té situaci, tak ještě skvělá technika na to je od psychologa, mám pocit od Frankla, jmenuje se to paradoxní úmysl. A já jsem to se taky snažila aplikovat, když jsem byla na střední, myslím zrovna před maturitou. A tam jde o to, že když máš z něčeho velký stres, máš trému, tak ten paradoxní úmysl funguje na tom principu, že ty si máš teda uvědomit, že OK, já mám ten stres, tak teďka já se budu snažit mít ten stres ještě větší a já všem tady ukážu, jak jsem vystresovaná, já se tady zhroutím na místě, zesypu se. Někteří lidi zvrací z toho, že jsou ve stresu, tak když si teďka z ničeho nic začneš říkat, hele, tohle všechno já jim teďka ukážu, jak já jsem úplně z toho špatná, tak ten mozek si paradoxně dá zpátečku a když tu situaci takhle jako zveličíš, tak si uvědomíš, že ty jako o co jde. A takhle on to aplikoval hlavně třeba na úzkostné stavy pacientů a jako je potvrzené, že fakt tady ta technika funguje, že když má někdo i strach z toho vyjít do společnosti a mít na sobě třeba oblečení, které se mu zdá skvělé a on má pořád strach, že ti lidi se na ní budou koukat, tak si fakt říkat, hele, tak teďka vylezu a úplně všichni se na mě budou dívat a představit si opravdu paradoxní situaci, která by mohla nastat. Třeba, nevím,
skrz to oblečení fakt, že by se ti všichni posmívali, úplně všichni. Všichni na tebe koukali. Není to úplně pro každého, samozřejmě na každého platí něco jiného, ale když si představíš naprosto paradoxní věc, která právě při té trémě třeba by mohla nastat, tak si uvědomíš, že se bojíš úplné zbytečnosti, že to je procentuálně 1%, že by se mohla stát ta věc, že třeba, nevím, tam omdlíš před tím učitelem nebo cokoliv, takže it's not a big deal. To je zajímavé, upřímně jsem to nikdy neslyšela a je to zajímavé si to jako úplně se tak jako vlastně ještě víc se do toho pocitu jakoby ponořit, do toho negativního pocitu, že prostě se tam skoro až zhroutíš. Ale je to fakt, že ten mozek i tak tam má pořád ten pud sebezáchovy, že by to díky tomu potom neudělal. Hele, ono, když se totiž nad tím zamyslíš s tím opačným směrem, tak my vždycky chceme podat ten nejlepší výkon. Chceme si vést nejlíp u té zkoušky, chceme působit nejlíp na naše profesory a právě tohle nám kolikrát způsobuje ten opačný stav, že my se začneme stresovat kvůli tomu a začneme se bát a ten náš výkon vlastně klesá. Takže na tomto principu funguje ta logoterapie, on je autor logoterapie a je to technika pod tady tím. A na základě toho je to vlastně vytvořené, že přehodíš vlastně to, jak to funguje, ten paradox. Takže tak. To je jasný. To někdy zkusím. Až budu někdy ve stresu, tak to zkusím. Jo. A ještě poslední věc k tomu stres managementu, co mě takhle napadá, tak ještě si představit, budu se pořád držet toho, že jsme zapomněli nějaké papíry a jdeš k tomu učiteli, tak si zkrátka představit sám sebe na té pozici toho učitele, anebo právě zase na pozici těch žáků. A i když ti dojde vlastně jako jak jednoduchá a vlastně zbytečná ta stresující myšlenka je, že tady o nic nejde, jako ty máš jenom nějaké papíry a reálně jediné, co ten učitel chce po tobě, je, abys ty papíry měl všechny. On tě tady nejde jako sprdnout za to, že hnedka první školní den nic nevíš. To je úplně jasné, to se od všech očekává, že ten první školní den budou nějací jako zmatení a tak. A když se na to opravdu podíváš z té druhé strany, a tohle mi třeba hodně pomohlo i třeba u zkoušek mi to pomáhá, nebo u maturity, jako myslíš si, že ten učitel tě bude schválně potápět, aby s tebou pak trávil čas na další zkoušce? Myslíš si, že jako cílem toho učitele je to, aby s tebou ještě trávil další čas? Určitě ne. Nebo teda můžou se najít i takový zapálení profesoři, ale z 90% ti ten učitel vždycky chce pomoct a vždycky chce, aby ses dostal dál. Takže když si uvědomíš tady tohle, tak si jdeš sám sobě naproti a je to pro tebe jednodušší. A taky vždycky v té škole jsou to taky jenom lidi, že jako jednáte prostě s lidma a vždycky se dá nějak domluvit, že to, že nepřinesete papíry, tak to neznamená, že prostě z té školy jste vyhození a už tam nikdy nemůžete vkročit. Prostě to byl jeden případ těch papírů, jsme se to úplně chytli, ale mi se to líbí. Jo. Já tady mám, přesně jak jsi říkala, ještě k tomu dýchání. Tak jako já, než jsem sama vůbec se naučila jako používat to dýchání k zmírnění stresu sama na sobě, tak mi to přišlo vždycky jako, že každý radí prostě dýchání, víš co, jako, že tak jako, ale přitom jako ten dech, to je fakt něco, co máte u sebe 24/7. To s váma jde všude, jakoby i když na to zapomenete, tak to máte. Takže prostě fakt se s tím naučit pracovat a já kdykoliv, když někdo něco třeba vidím, že je někomu špatně nebo nějak, tak prostě zaměř se na ten dech, zpomal se a věnuj se tomu dechu a to tě prostě navrátí k sobě a pak si mnohem jednodušeji nebo možná tím spíš si uvědomíš třeba některé věci, které bys v tom stresu, v tom, když jsi zmatený a v tom, když jsi tak jako all over the place, tak si neuvědomíš. Jo, to je moc velká pravda. Ono jako ty dýchací techniky, to jsou kouzelný nástroj, protože třeba u panických záchvatů je tohle jedna z věcí, která je vlastně klíčová pro to, aby ten člověk se uklidnil a častokrát neskutečně pomůže i z vlastní zkušenosti, když s tebou člověk dýchá. Protože ty jsi ve stavu, kdy nejsi schopná
dech ukočírovat, máš naprosto černo před očima a jediné, co ti pomáhá, je právě zasoustředit se na jednu jedinou věc a to na ten dech. A neskutečným způsobem pomáhá to, když s tebou někdo dýchá. Ale tohle je právě už taková jako vyhrocenější situace, ty panické ataky, ale dá se to aplikovat při každodenní situaci, při jakémkoliv malém stresu, protože my, když jsme ve stresu, tak ještě ta pozornost je zacílená pouze na ten kritický moment a na ten stres a pořád na to a myšlenky a co by se mohlo stát a jak to bude trapas a všechno. A co se stane, když to nezvládnu. Ale když se zaměříš jenom na tou jednoduchou věc, kterou máš pořád, jak říkáš, u sebe, na ten dech, z ničeho nic zaměříš pozornost na to, co my přes den normálně pozornost nezaměřujeme, tak ti to dá strašně moc. Fakt tě to uklidní a na základě fyziologie těla a na základě toho, jak funguje propojenost našeho mozku a těla, tak to dělá zázraky. A teď mě úplně napadlo, když mluvíš o těch panických atakách, tak je třeba možný si v vozovkách vybudovat tu panickou ataku, když máš dlouhodobý stres a nějakým způsobem s ním nepracuješ? Určitě, když jako potlačuješ stres, tak se to může se to potom objevit v určitých věcech, stejně jako jednak v té panické atace a se to objevit ve spoustě dalších věcích, jakoby může to přejít jednak potom do větších psychických problémů, když takhle potlačuješ v sobě nějaké ty emoce nebo právě stres, může se to objevit. Já teď hledám to slovo. Může se to neobjevit, ale ono to způsobí. Taky nevím. To nevadí. Prostě může z toho vzniknout spousta věcí, můžeš projevit, tak to bylo to správné slovo. Takže ono se to může projevit jednak na tom, že onemocníš, že budeš mít sníženou imunitu, dostaneš angínu, tady ty věci, všechno to s tím stresem souvisí, ale taky právě ty panické ataky, protože když toho stresu máš a toho napětí máš v sobě tolik a pořád ho v sobě dusíš, tak potom stačí malinký impuls k tomu, aby se překlopila ta hranice toho, co ty vůbec jako člověk sneseš a překlopilo se to v tu panickou ataku třeba. Ale je to jenom jedna z věcí, které ten stres může způsobit, ale on jako stres je takový bubák. Já ještě tady mám sepsáno v otázkách, co jsme tam nějak sepisovali, a tak jsem si to napsala, jak se ten stres projevuje. A určitě každý známe, prostě bolest hlavy, bolest břicha, ukusování nechtů a takový ten jako pocit sevření na hrudi. A já si pamatuju, že nám vlastně Market, což byla paní, která nás vedla na koučovacím výcviku, tak říkala, že stres je dar evoluce a že je to prostě něco, hodně často máme ten stres spojený s tím, že to je něco negativního, ale je to jenom o tom, jak s tím dokážeme pracovat. A mám tady jenom pár jako takových, to nejsou jako, že aby se lidi báli toho, ale co stres jakoby může způsobit potom i do budoucna, pokud se s tím nic nedělá. Mám tady, může způsobit bolest zad nebo nespavost, dráždivý tračník, to, že vám prostě špatně můžete často zvracet nebo mít naopak průjmy. Pro ženy třeba i nějaký ženský problémy a i nízký libido. Takže to jsou, a z těch problémů samozřejmě mnohem víc, já jsem tady vypíchla jakoby nějaký, co mi přišlo taky nejvíc jako alarmující. Takže tohle je jenom takový jako fakt push a podpora v tom jakoby naučit se s tím stresem pracovat. I díky stresu nebo i díky dalším jiným technikám existují třeba i Bachovy esence. Mě Bachovy esence pomáhají, osobně to na sobě cítím, nevím, jak třeba ty jsi fanda Bachových esencí, ale Bachovy esence můžete si najít, já teďka přímo nevím, jaký jsou na co, ale dá se to prostě najít, dohledat a když je pravidelně užíváte podle dávkování, tak to vám taky může hodně pomoct. Já mám teda, můžu do toho skočit 2 věci. Jak jsi říkala, že ten stres dokáže způsobit spoustu těch věcí. Já jsem se nedávno dívala na TED Talk s jednou psycholožkou ze zahraničí,
která je psycholožkou, která se zabývá právě stresem, zdraví. A ona strávila několik let říkáním lidem právě, že stres je jenom špatný a že by se měli vyvarovat stresu a podobně. Ale v tom TED Talku říkala, že byla provedena nějaká studie. Nejsem si teď jistá, kecela bych na jaké univerzitě, myslím si, že to byl Harvard, ale nejsem si tím úplně jistá, to bych kecela, můžu to dát pak do popisku. Ale přišlo se na to, oni studovali několik lidí a ptali se na určitou míru stresu, kolik stresu během dne, během roku prožívají a trošku potom prostě ta studie trvala nějakou dobu a zjišťovalo se potom, jaká byla úmrtnost těch lidí a na co umřeli. Na základě toho, jak odpověděli na to, jakou míru toho stresu pociťovali, ale taky, jestli stres berou jako pozitivní věc v jejich životě anebo negativní věc v životě. A bylo zjištěno, že ti lidé, kteří nad tím stresem uvažují jako nad pozitivní věcí, jako nad věcí, která je povzbuzuje, se kterou se dá pracovat, která je pušuje z komfortní zóny a která jim třeba zvyšuje úspěšnost ve sportech a podobně, tak bylo zjištěno, že ti lidé, kteří nad tím stresem uvažovali pozitivně, měli daleko menší úmrtnost na ty klasické onemocnění, které stres způsobuje, než lidé, kteří třeba měli malou úroveň stresu v jejich životě, ale věřili v to, že ten stres je negativní. Takže to jenom tak doplňuju to, co jsi říkala, protože je pravda, že ten stres je sice negativní bubák, ale když ho využiješ v tom pozitivním slova smyslu, tak ti opravdu dokáže pomoci ve spoustě věcech a na naši zdravotní stránku funguje a působí neuvěřitelným způsobem. A k těm Bachovým esencím, já jsem se s tím setkala právě taky na kurzu, protože jedna paní tam provádí Bachovy esence a jenom abych to přiblížila, to jsou kapky, které se namíchají na základě toho, co ten člověk, s čím si zrovna prochází. Často se to dělá třeba i pro děti, když jdou poprvé do školky, tak aby nebyli ve stresu, aby měli vyšší sebevědomí, aby si s těmi dětmi, aby líp zapadli do kolektivu. A ono to zní jako takové trošku sci-fi, ale opravdu to na základě toho, jak určité bylinky a různé přírodní věci na nás působí, tak na základě toho se smíchá opravdu specifická esence danému člověku. A mám v plánu to někdy vyzkoušet. Ještě jsem neměla to štěstí, ale tak jenom přiblížení. Chystáš se na to. Děkuji. Chystám se na to. Láká mě to. Mě ještě úplně teď napadlo, jak jsme se bavili jak se říká taky o kurzu, tak Markéta nám tam právě ukazovala takový, teďka nevím, jak to, teďka mě nenapadá to slovo. Graf, dá se říct, ano. Křivku. Vlastně křivka. Že pravěký člověk měl ten pík stresu, když šel lovit toho mamuta, když si šel obstarat jídlo a když se cokoliv dělo, ale pak měl zase ten propad. Když se cítil prostě v klidu, byl ve své jeskyně, byl u svého ohně a cítil se v klidu na jezeně. A měl tam prostě propady toho vysokého stresu a klidu. My v této naší nové době se moc často nedostáváme do takových těch jako hlubších rovin, že jsme fakt jako v klidu. Že pořád pohybujeme na té jakoby horní hladině toho stresu. Možná máme vysoký stres a pak trošičku spadneme, že třeba neřešíme až tolik věcí, ale pořád jako podvědomě tam ten stres máme. Prostě ať už to je myšlení pořád na budoucnost, co se všechno musí udělat, nebo jsme ve stresu z minulosti, co se všechno stalo a nedokážeme si jakoby až tak úplně jako, když tak řeknu, odfuknout a mít ten život takový jako stress free. Takže to je jenom tak jako na ukázku, kam jsme se vlastně dostali a jak se jako lidi pohybujeme. Jestli ti k tomu něco napadá, možná jsem to nevysvětlila úplně jako... Ne, vysvětlila jsi to dobře, jenom to, že prostě lidstvo jde strašně rychle dopředu, neskutečně rychle dopředu a my se spousty věcmi jako nestíháme srovnávat a stres je jedna z těch věcí, které momentálně je potřeba trochu přetransformovat a naučit se s tím pracovat, protože právě na základě té evoluce jsme naučení fungovat úplně jinak a to není jenom stres, to jsou i vztahy třeba, jak fungují, protože ty taky vůbec to, že v naší zemi vlastně si můžeme vybírat našeho budoucího partnera a naše vztahy fungují na základě lásky, tak to je tady jenom pouhých, 100 let, takže my taky právě se musíme naučit, jak fungovat teď s těma vztahama, komunikace, co všechno je potřeba. Jako je spousta věcí, náš svět se prostě pohybuje neskutečným způsobem dopředu a
A to bychom se o tom mohli bavit do nekonečna, kolik věcí je jinak a jak my jsme přirozeně zvyklí fungovat a jak to potom působí na to, jak fungujeme v dnešním světě a proč máme tolik úzkostí, stresu a strachu z věcí, které... Je to pro nás nové. Je to pro nás, jako když se podíváš opravdu na tu evoluci, tak je to pro nás nové všechno to, co se děje v dnešním světě a s čím se my potýkáme. Ale dá se s tím hezky pracovat. Ano. Je tam ta pozitivní stránka toho hezky. A já navrhuju přehoupnout se k produktivitě učení. Souhlasíš? Souhlasím. A máš nějaký zaručený tipy, co ti pomáhá k tomu prostě se odhodlat a jít se učit? Odhodlat se a jít učit, tak to určitě deadline k tomu abych se odhodlala jít učit. Hele, já si myslím, že tohle je věc, jakoby produktivita jako učení celkově, je věc, na kterou si člověk musí přijít sám, což možná asi nebudou chtít lidi slyšet, jako že budou chtít slyšet, hele, technika tahle je nejlepší, 100% účinnost a tak se naučíš všechno. Hele, tam je spousta faktorů, který hrají roli. Jako jednak, jaký způsob té závěrečné zkoušky, testu máš, jaký je ten předmět, protože máš předměty, do kterých ti stačí nabiflovat se, já nevím, dejme tomu 150 slovíček, ale máš potom předměty, do kterých ti nestačí vědět tady ty fakta, ale potřebuješ tomu porozumět do hloubky. A na všechny tady ty styly předmětů a materiálu, které ty se musíš naučit, fungují jiné techniky. A taky na základě toho, jaký ty jsi člověk a jak ty jsi schopný zpracovávat informace. Ono totiž je spousta technik, fakt obrovské množství technik, jako jednak Pomodoro, různé techniky 5, 4, 3, 2, myslím, jako neskutečné spektrum kombinace čísel, které fungují na základě kombinace toho, že se učíš nějakou dobu, pak nějakou dobu přestáváš, odpočíváš, pak se zase učíš. Potom jako jsou lidi, kteří se učí třeba, dejme tomu i 5 hodin v kuse a vyhovuje jim to. Ale jedna z technik, kterou jsem hodně jela třeba v prváku, byla Active Recall, se to jmenuje, a funguje to na základě Ebbinghausovy křivky, zapomínání. To je psycholog, který se zaměřil na to, jakým způsobem vlastně funguje překládání z krátkodobé do dlouhodobé paměti těch informací. A na základě tohoto byla vyvinuta technika Active Recall, což funguje na tom principu, že ty se naučíš nějakou věc, dejme tomu, že se učíš nové slovíčka, naučíš se, že car je auto a za 2 minuty si to zopakuješ znova, potom za 10 minut, pak třeba za 2 hodiny, pak si to zopakuješ na druhý den, pořád to umíš, pak si to zopakuješ za 3 dny. A na tady tohle je skvělá aplikace Anki, to potom asi někam napíšu nebo něco, Anki app, a ona právě funguje na tady tom principu, takže ty si tam naskládáš nějaké informace, nějaké materiály a ono ti to automaticky jako nahazuje kartičky a na základě toho, jestli si pamatuješ skvěle, středně nebo vůbec, tak ti to potom v určitém časovém období jako znova tu kartičku nahodí. Takže tohle je jedna z věcí, ale já si pořád myslím, že stejnak fakt záleží na tom, jaký ten předmět máš a jaký ty materiály je potřeba se naučit a jak je do hlavy dostat. Je třeba zajímavý fenomén s tím, jak si každý zvýrazňuje texty, tak ono to bylo dlouhodobě považováno za vysoce efektivní, jenomže teď jako moderní psychologie a novější výzkumy říkají pravý opak, protože ty tímto dosahuješ toho, že si zvýrazňuješ pouze ty hlavní body, které si máš zapamatovat a tvůj mozek potom se soustředí pouze na ty fakta, což je sice fajn, ty si jako v hlavě zobrazíš ty zvýrazněné věci, ale nepamatuješ si tolik ten kontext a nepamatuješ si tolik tu provázanost mezi těmi fakty, tu spojitost. Takže tohle vlastně bylo v posledních letech opravdu jako na to se házela velká špína, že jako zvýrazňování není úplně až tak dobré. Spíš se doporučuje si vypisovat a psát si, kreslit si obrázky, velice účinné je si dělat z toho učiva nějaký příběh. Mě třeba hodně vyhovuje učit se ve dvojičce. My vždycky se učíme se spolužákem, když máme před nějakou těžší zkouškou, tak se učíme spolu. A máme to nastavené tak, že se učíme, dejme tomu, 20 minut nějakou kapitolu
a potom věnujeme 20 minut tomu, že si to celé zopakujeme, ale vykládáme si to jako pohádku, říkáme si to vlastně vzájemně, takže my sami se učíme navzájem a tohle je jedna z věcí, která podle mě nejvíc ti pomůže, protože když si nahlas ty věci říkáš a nutí tě to tomu porozumět, protože když už to máš někomu dalšímu předat, tak musíš vědět, o čem mluvíš. Takže tohle je jedna z věcí, co vím, že teďka, i když si vzpomenu na anatomii z prvního ročníku, tak ti dokážu říct spoustu věcí ještě teď. Ale když bych si vzpomněla na jiný předmět, do kterého jsem se učila vyloženě pomocí zvýrazňovače jenom hlavní body, protože jsem věděla, že mi to pomůže, protože na tom principu i byla ta zkouška postavená, že jsme hlavně měli vědět nějaké určité body, tak jste si nepamatuju skoro nic. Takže fakt záleží, jaký je tvůj účel učení, jestli chceš jenom tu zkoušku dostat a čau, už si ji nechceš pamatovat, jestli jsou to věci, které tě nezajímají, anebo jestli jsou to věci, které vyhodnotíš jako účinné, pro tebe prospěšné a takové, které si chceš vlastně pamatovat. Takže je tam spousta faktorů, no. Jako já si pamatuju, když jsem se učila na maturitu, tak to bylo přesně zvýrazňovač, ale to bylo zvýrazněná jako celá stránka, protože prostě jsem nevěděla, jako všechno mi přišlo důležitý a pak přesně... To už je také placebo trošku. Ano. Pokud se na to jenom podíváš a prostě i tak se ti do toho nechce. Já jsem si tady jenom sepsala jako k té produktivitě nějaké jako myšlenky, protože teďka aktivně nestuduju jako vysokou nebo nějakou školu, studuju maximálně třeba nějaký jako kurzy nebo něco, co osobně mě zajímá, ale co třeba nad čím se zamyslet, tak si udělat takovej svůj malý testík, v jaký časy dne se vám učí nejlépe, nebo v jaký časy dne, kde máte tu energii a máte takovou přirozenou chuť se učit, tak možná to může být super se nad tím tak zamyslet. A potom taky jedna věc, kterou když jsem začala jako dělat a konečně jsem začala dělat, tak mi to pomohlo se víc soustředit a to prostě eliminovat distrakce. A když je neeliminujeme, tak ty distrakce potom eliminují nás. Já jsem si to tam přehodila. A může to být telefon, může to být něco, co máte třeba na stole, co vás jako pořád odvádí vám to pozornost. Takže si udělat tak jako prohlídnout si to vaše studijní okolí nebo to okolí, kde pracujete a podívat se na ty triggery, které vás tam vadí, které vám pořád stahují tu pozornost a ty na tu dobu prostě eliminovat. A taky ještě jedna věc, to je zase, když jsem končila střední, tak jsem potom jednu dobu hodně sledovala jednoho kluka, který studoval na UCLA v Americe a on studoval nějak, upřímně nevím, jak to přesně funguje ve státech s tou školou, ale měl jako nějak 2 předměty, který studoval. A nebo jakoby měl toho prostě jakoby mnohem víc, než třeba normální studenti, co tam studovali. A on praktikoval to, že si třeba si vybral jednu věc, kterou měl u sebe. Pro něho to byl náramek a ten si vždycky nasadil, když šel studovat. A pomohlo mu to, ta věc byla prostě stotožněná s tím, že když si to nasadím, tak jdu studovat. Pro někoho to může být třeba část v domě nebo část v jeho pokoji. Když si tady sednu, tak vím, že studuji. Takže taky jenom takový tip, co by třeba mohlo pomoct a nad čím se zamyslet. Tyjo, to mě ani nenapadlo nikdy. To je takové hezké ukotvení. Přesně, to je ukotvení, jo, to je pravda. Takhle mi to úplně docvaklo, že vlastně to je o tom se ukotvit v tom a... Výborně, my si tady úplně tak notujeme. A s tím teda vlastně dá se říct, s tou produktivitou učení, a možná jsme to už tak jako nakousli, tak souvisí i budování návyků. Budování návyků v tom učení. Co tě k tomu napadá? K budováním návyků. Hele, vždycky, když se řekne budování návyku, tak já si představím tu knížku Atomic Habits, to byl velký boom a četl to snad každý druhý. Budování návyků je jedna z mých jako oblíbených věcí, o kterých si povídám, protože tam je spousta věcí, které hrají nějaké role, dá se to rozdělovat mezi pozitivní, negativní návyky, pro někoho negativní návyky jsou pozitivní návyky a je to něco, co ti možná se zdá, že to bude přehnané, ale prostě mění ti to život. Naprosto ti změní život tvoje návyky, které máš. Protože jsou to věci, kterým věnuješ pozornost a čas každý den, věnuješ se jim pravidelně a což znamená, že
365 dní v roce, což je obrovské množství času tomu věnovat se určitým činnostem a na základě toho, jaký ty návyky během dne máš, tak se ti skládá celá tvá, vlastně celý tvůj život, celá tvá budoucnost. A je neskutečně důležité vědět, jaké ty pozitivní a negativní návyky máš a držet se opravdu v převážně těch pozitivních návycích. Neříkám, že člověk musí být 100% a že v těch návycích má být jenom to, co je prospěšné pro tvé zdraví. To bych zase jako tady nebudeme mluvit jenom o nějakém 1% lidí, kteří jsou naprosto nalajnovaní, ale je důležitý prostě mít tu pozornost zaměřenou na to, že existují pozitivní, negativní návyky a já se snažím zůstat v těch pozitivních návycích. A to umění v tom vybudovat si nový návyk je ten zařadit maličký změny ve tvém životě, maličký změny, které cílí na ten nový návyk a praktikovat je i hned po tom, co už máš něco naučeného. Když to teďka jako dám do praxe, tak dejme tomu, že jsi naučená každý den, že ráno vstaneš a jdeš si udělat snídaní, jo? A chceš si do toho dne zařadit i to, že si přečteš jeden článek, já nevím, chceš mít větší všeobecný přehled, že si chceš přečíst článek, já nevím, co vyšel na někde, nevím, na Seznamu nebo kdekoliv, na Zpravodaj. A ty teda víš, že každé ráno, když vstaneš, tak pravidelně si jdeš udělat tu snídaní a tu snídaní jíš. Takže když si chceš vytvořit tady ten nový návyk, že denně chceš konzumovat nějaký ty zprávy, tak si už ráno první věc, co uděláš, nikoliv, že půjdeš do kuchyně a připravíš si snídaní, ale první věc, co uděláš, tak si otevřeš ten notebook, nachystáš si ho na stůl nebo klidně už den předem, otevřeš si tu stránku s tím zpravodajem a první co, tak jdeš teda udělat tu snídaní, na kterou si zvykla, děláš to pravidelně, pak si tu snídaní doneseš k tomu zpravodaji a už sedíš a jedeš. Další věc třeba, když se chce člověk naučit číst, chce víc číst, chce si vyvinout nový návyk, že bude číst, já nevím, dejme tomu 10-15 stránek před spaním. Vem si tu knížku, hoď si ji na tu postel a když máš pravidlo, dejme tomu, že každý večer jdeš si vyčistit zuby, umyješ se a pak strávíš čas, dejme tomu na tom telefonu, prostě ty dvě věci se snažit vyměnit a pravidelně se tomu věnovat. Protože říká se, že návyk trvá vytvořit 21 dní. Je spousta autorů, kteří úplně tady tu věc netvrdí. Poslouchala jsem nějaký skvělý talk o slečně, která se snažila stlát si postel každý den a říkala, že to každý den s velkou nechutí dělala těch 21 dní a ten 22. den ta postel stejně vypadala tak, jak ten den 0. Takže ono tam potom hraje spousta věcí roli, jako ta vůbec motivace, jako proč to teda chceš dělat, jestli tu holku nemotivuje to, že si ustele postel, jestliže jí nevadí, že tu postel má celý den jako kdyby tam vybuchla bomba, tak jí to asi nemotivuje natolik, aby ten nový návyk si vyvinula. Jak kdybych měla bordel v posteli celý den, tak já se nemůžu soustředit, nemůžu se učit, nemůžu si sem nikoho pozvat, nemám ten klid jako v duši, mě to prostě dává smysl, mám to tak nastavené, takže velký faktor tam hraje i ta motivace k tomu vůbec nějaký ten nový návyk si vytvořit, takže mě hodně pomáhá třeba když už si vytvářím nějaký nový návyk, tak si pevně říct, s jakým cílem ten nový návyk chci dělat a co mi to dá do budoucna, jak na sobě poznám výsledky, čemu to pomůže a propojit si třeba i body v mém životě, jako co přesně, v čem se zlepším, kam se posunu, proč mi to pomáhá a jakoby tu motivaci vést na tu budoucnost a na to, co mi ten nový návyk dá. Jo. Já jsem slyšela nedávno quote, že your habits will become your destiny. Že se to prostě stane tvým osudem, to, jaký máš denní návyky a pak to tady vypadá, pokud třeba lidi vstanou, už jsou automaticky hnedka první, co jdou, tak jdou checknout sociální sítě a pak mají třeba pocit, že nejsou dost, nebo jsou takový jako, jak jsem říkala, all over the place, tak to jsou prostě ty denní návyky, které nám tvoří ten den, který nám tvoří pak i ty týdny, ty měsíce, ty roky toho našeho života. A přesně moc se mi líbilo, jak jsi říkala, si jako uvědomit, proč to vlastně jako chceme dělat, ten návyk. Proč je pro mě důležitý každý den mít nějakou fyzickou aktivitu. A sama sobě si říct můj osobní důvod.
samozřejmě je to i kvůli zdraví, ale každý z nás tam může mít i ten svůj osobní důvod, který je čistě náš a proto to děláme. Jako tam je spousta, jestli do toho můžu skočit, tam je spousta věcí. Jednak ještě k těm návykům je potřeba, aby když si vytváříš nový návyk, aby to bylo viditelné, aby tě to lákalo, takže když se ti bude líp začínat cvičit s nějakým kámošem, tak prostě do toho nového návyku zakomponovat i kámoše. Dát si stanovený čas, který to budeš opravdu dělat každý den. Musí to být jednoduché, nemůžeš začít z 0 na 100 s tím, že celý život neběháš a teď si řekneš, že poběžíš, já nevím, 5 kilometrů denně. To je prostě něco, co z 0 na 100 není úplně... To tě úplně odrovná. Možné. No a nebo taky mě ještě napadá, když máš nějaký návyk, který ti úplně není zpočátku příjemný, tak ho udělat co nejdřív z rána. Jako když opravdu třeba člověk se rozhodne, že bude běhat, ale že to není úplně jeho hobby, ale že mu to prospěje a že se chce naučit vlastně mít tu aktivitu rád, k čemuž potom dojde na základě toho, že už toho člověka to bude bavit, ale ze začátku je to náročné, tak to prostě udělat co nejdřív z rána. A člověk se potom cítí o dost líp, protože tu nejtěžší činnost z toho dne, tu nejnáročnější má hnedka ráno s fouklou. Snědla tu žábu. Tak to bylo jenom něco, co mě... Jo. Přesně. A ještě mi úplně tak napadlo, já jsem, kdo máte TikTok, věřím, že hodně z vás bude mít TikTok, tak teďka tam dělám takovou 21 dnů / měsíční, prostě mám to jakoby daný na celý září, takovou challenge právě na budování návyků, kdy každý den, já osobně jsem si dala, že chci vybudovat návyk pravidelně, být konzistentní ve svém podnikání, v koučování a v tom, co vlastně sdílím. Takže to bylo pro mě takový cíl, takže pravidelně každý den tam postuju, ať už to je třeba nějaký typ budování návyků nebo nějaký myšlenky, takže kdo chcete, můžete se do toho zapojit nebo se na to jenom mrknout. A ještě přemýšlím, jestli mám něco k tomu budování návyků. A možná ještě mi napadá jakoby zjednodušit si tu cestu k tomu a to vlastně si ale už i ty zmiňovala třeba s tou knížkou, že si tu knížku dáš prostě, víš, že si večer chceš číst, tak si ráno tam tu knížku na to ustlanou postel hodíš, abys večer, když přijdeš si lehnout, tak aby si tam viděla a měla vlastně jakoby jednodušší tu cestu, že nemusíš si lehnout a pak až teprve třeba vstát a jít si pro tu knížku do knihovny. Takže udělat si ty kroky, zmenšit množství těch kroků, které vedou k tomu, aby jsme ten návyk udělali. Nebo ještě habit tracker, to je další věc, která mě napadá, protože to já osobně používám pravidelně a je to něco, co jako já bych bez toho asi nemohla fungovat. Já tam mám věci typu jako léky, protože já často ráda zapomínám brát léky, třeba na astma, které mám a vím, že mi to potom znemožňuje sportovat a znemožňuje mi to dělat věci, které já zbožňuji a bez kterých si nemůžu představit, že bych fungovala, takže to je pro mě ta motivace, ale stejně vím, že když ty léky budou mít někde v šuplíku a nebudu to mít třeba i na mobilu na upozornění, tak já prostě si na to nespomenu. Takže dělám všechno pro to, abych ty léky jako brala, takže mám to na habit trackeru, mám to na viditelném místě, abych to prostě fungovalo tak, jak mám. Takže habit tracker je ještě důležitá. A taky je to důležitá pomůcka. Si tam jako očkrtneš ten další den. To je boží, úplně to zbožňuju. Já si vždycky každý den očkrkávám, vždycky se pochválím nebo se nepochválím na základě toho, jak ten den vypadá, ale jako když fakt vidíš, že máš všechny ty políčka zaškrklé. A já tam mám jako věci i třeba, které nejsou tak jako náročné. Mám tam věci typu každý den sníst jako ovoce a zeleninu, jo? Což se může zdát jako hrozně primitivní a vtipné a banální, ale když se jako v důsledku zamyslíš nad tím, hele, snědla jsem vlastně dneska jako nějaké ovoce nebo měla jsem nějakou zeleninu v nějakém svém jídle, je to prostě pro mě důležité, protože chci mít vyvážený nějaký jako jídelníček a chci, aby tady ty vitamíny jsem do sebe dostávala, takže já tam mám věci i typu tady toho, tam bych vypila víc než 2 litry vody denně. Jsou tam prostě věci i mimo samozřejmě, já nevím, třeba sportování pravidelné nebo učení nebo poslouchání nějakých vzdělovacích podcastů, které už jsou takové, že vyžadují jakoby víc té produktivity a práce, ale mám tam i tady ty banální věci, které nejsou tak těžké udělat a ještě víc tě to namotivuje k tomu, aby si zaškrkala víc věcí, takže...
A ono prostě fakt, když někdy máš den, kdy si na to sama myslíš a prostě nepotřebuješ jakoby nějakou upomínku, ale pak jsou někdy jako je prostě smršť věcí a je dobrý to mít napsaný a je to tak. Jakoby vědět, co prostě chci a to stejný pak už i třeba s cílema nebo s tím, co v životě chceme, což dneska neprobíráme, ale dá se to s tím jako hezky propojit. A tak. Mám tady pak ještě poslední takový téma a to vlastně k čemu může být coach dobrý právě třeba pro studenty, když si neví s ničím rady, s čím jim coach může pomoci. Hele, coach, já si nejsem úplně jistá, jestli naše věková kategorie a vůbec vlastně studenti ví, jakým způsobem coach funguje, protože spousta lidí teď hodně slyší jako na terapie a je to moc skvělé a je to v pořádku, že lidé už v našem věku a naše generace si umí říct o pomoc, umí tu pomoc vyhledat, když si řeší nějaké věci, které si nesou z dětství a potřebují je pro ten život vyřešit, aby mohli fungovat dál. Ale pak je tady spousta lidí, kteří třeba studují školu, která je úplně nenaplňuje, která je nebaví, nebo žijí život, který úplně není to, co oni by chtěli a jsou uzavření v takové své bublině, v komfortní zóně, která jim znemožňuje to plánovat si a budovat život, jaký oni by v budoucnu chtěli. A spousta takových lidí stojí, dejme tomu 3-4 roky na místě, chodí někam na brigádu, chodí pípat do Alberta, studují tu školu, která je vlastně nebaví. Vztahy kolem nich jsou takové, jako že se s někým baví, protože se s někým baví. A potom v těch 30, dejme tomu, mají nějakou práci, která zjistí, že je vůbec nenaplňuje, zjistí, že nemají kvalitní vztahy kolem sebe. A v tento moment to řešit je o dost složitější, než to začít řešit už v tom bodě, když jsi student. Já pořád beru jako naši věkovou kategorii, dejme tomu ale od těch 20 až do 30, pořád jako tady to desetiletí je období, kdy ty si můžeš tvořit ten svůj budoucí život. Ty máš spoustu energie, síly, odvahy, máš spoustu i materiálních věcí kolem, které můžeš využít k tomu, aby jsi začala a plánovala žít život, jaký ty budeš chtít. Ale je spousta lidí, kteří jako tady tomuto prostě stojí na místě. A třeba neví, jaký je ten jejich další krok, neví, co udělat pro to, aby se posunuli. A právě toto jsou věci, se kterými jim coach pomůže. Coach se potom zaměřuje i na věci typu jako sebevědomí, se kterým může tomu člověku pomoct. Zkrátka je to všechno, s čím člověk si prochází. Není to úplně psychického, traumatického původu, ale zkrátka potřebuje nějak popostrčit. Potřebuje si ujasnit, jak teda na tu sebelásku, co on má rád, potřebuje si uvědomit ty svoje vnitřní hodnoty, priority, potřebuje si umět stanovit hranice a všechno tady tohle, to sebeuvědomění a sebepoznání, to je něco, od čeho se odvíjí spousta věcí. Odvíjí se od toho budování vztahů, kariéra, rodina, všechno, co v tvém životě je, tak se odvíjí od toho sebepoznání a od toho, aby jsi udělala jasno v tom, kam chceš jít, kam míříš. A potom taky, co mě napadá, tak ještě, co koučuju třeba klienty, co začínají s nějakým podnikáním, nebo mají nějakou myšlenku v hlavě, ať už se to týká třeba nějakého biznesu, nebo třeba i nějakých hudebních projektů a věcí, které je baví a chtějí je nějakým způsobem zakomponovat do života, tak přichází s specifickými otázkami, jako jak já můžu tohle zefektivnit, jak můžu já zařadit tuhle moji aktivitu, to moje hobby, které mám rád do toho života, které mám teď. Jak můžu mít lepší time management, jak můžu začít dělat nějakou praxi už teď pro moji školu, protože nechci víc za 5 let ze školy a mít 0 praxe, protože ta škola to třeba nepodporuje nebo neumožňuje. Takže těch témat pro studenty je neskutečné množství, ale dělá to jako obrovské kroky a zázraky. A ono je to vždycky o tom člověku, protože coach funguje na tom principu, že ti klade otázky, používá s tebou techniky, které ti potom postrčí k tomu, aby jsi na to přišel sám a posunul se v tom světě, který chceš ty žít. Jako přesně jak říkáš, a to jsem chtěla i dodat, že mnoho mladých lidí třeba nechce slyšet rady. Hlavně samozřejmě od svých rodičů, klasika, nebo prostě od učitelů a tak dále. A že jsme tak jako, že si chceme, prostě to chceme sami jako poznávat, sami to chceme na tu vlastní kůži pocítit, co ten život jako obnáší.
A právě v tom je ten coaching super, že se tě ten coach ptá na otázky a vlastně ti dává možnost se buď jako reflektovat, co ti třeba jde, anebo i tak jako si věci uvědomovat a přemýšlet dopředu a tak jako bádat v sobě vlastně a odpovídat si na ty otázky sám, takže si to vlastně sám všechno vymýšlíš. To mi přijde jako velký plus. A přesně jak jsi říkala ten případ, pak ve 30 lidi přijdou a jsou třeba zmatení, neví, co by chtěli dělat a cítí se nenaplnění a tak nějak ten jejich život jako třeba stagnuje, mají nějakou jako krizičku, když to tak řeknu, tak kdyby třeba v tom věku, v těch, já nevím, 21, mě teďka je 24, což bych ještě jakoby vlastně studovala, kdybych něco chtěla studovat, tak myslím ještě, že to tak je do těch 26, dejme tomu, tak pořád tam máš možnost jakoby změnit třeba tu školu a taky třeba, když už se ten člověk rozhodne pro tu změnu, tak tam můžou být zase další strachy, co na to řekne okolí, takže s tím se dá vším krásně v tom coachingu pracovat a vlastně najít tu sílu v sobě, toto všechno udělat. Tak, to jsi řekla moc pěkně. Děkuji, Kristý. Souhlasím s tebou. A napadá tě k tomu ještě něco, co bys k tomu chtěla dodat? Ty jo, přemýšlím. Už asi ne, myslím si, že jsme shrnuli spoustu věcí, jednak ve všech tématech a potom taky tady v tom posledním. Proč zrovna coaching jako v mladém věku. Možná jediné, co bych tomu jako dodala, je to, že ono, když si představíš studenta, tak to je taková věková hranice toho, kdy ty jsi jako vlastně už braný, jako dospělý, zároveň ještě ale dospělý nejsi, protože vstupuješ do života dospělých, kteří samozřejmě ví všechno líp než my, tak jako přehnaně řečeno, ale je to zkrátka tak, jsme napůl dospělí, nedospělí, napůl finančně závislí na rodičích, napůl ne, protože už se o nás očekává, abychom si nějaké ty peníze i bokem třeba na brigádách vydělávali. Do toho bydlíš vlastně třeba na koleji, na bytě, ale zároveň máš ještě bydlení doma, dojíždíš domů. Je od tebe očekávaný, že se budeš udržovat na té univerzitě, že budeš studovat, protože tě podporuje finančně ta rodina, takže tam už je spousta věcí, které na sebe navazují. Potom se od tebe očekává, že třeba začneš nějaký už jako partnerský život, začneš si hledat budoucího partnera, se kterým co nejlépe potom budeš bydlet a budete mít děti. Do toho si na tebe hrnou povinnosti typu a kde potom teda budeš bydlet a kde na to seženeš ty peníze a jak to máš teda vymyšlené. Takže těch povinností, které na ten mladý věk je z ničeho nic skladeno, je tolik, že to je právě věc, se kterou coach hezky dokáže pracovat, pomoct tomu člověku si nějakým způsobem ujasnit ty své priority, hodnoty, pracovat na tom, aby mu to všechno zapadalo, aby v tom neměl bordel, aby si v tom životě zkrátka udělal pořádek, protože od toho pořádku, systému a od toho, že vím, co od čeho očekávám, aspoň zhruba, se odvíjí další spousta věcí. Přesně tak. Děkuji za shrnutí, Kristý. A já už jenom tady tak na závěr, kde tě lidi můžou najít? Kde mě můžou lidi najít? Tak já mám Instagram, kde se jmenuji Kristýna Coach, mám své webovky a já teda TikTok nemám. Spousta lidí mi říkalo, ať si založím jako taky TikTok a začnu tam dávat věci. Ještě jsem se k tomu nedokopala, protože ještě jsem se k tomu zkrátka nedokopala, ale primárně postuju teda na Instagram, kde se snažím hodně dávat i nějaký vzdělávací edukační příspěvky, právě ze základu různé seberozvojové psychologie nebo neurologie, která mě taky velice baví na základě toho, jak funguje propojení mozek, mysl, chování a tady ty věci. Takže všechny odkazy, jak od Kristýnky, tak i moje, pokud najdete v odkazu pod podcastem. A určitě, nevím, jestli na Apple Music je to možný, ale na Spotify určitě. Pokud budete mít třeba nějaký dotazy k tomu, tak tam klidně napište a pak ty témata třeba otevřeme na Instagramu v nějakých příspěvcích. Bude to pro nás i super, jakože budeme mít jako podnět na nějaký jako nový příspěvek. A klidně můžete ohodnotit. Vyzýváme vás k aktivitě. Ano. Klidně můžete tenhle podcast ohodnotit nebo napsat jakýkoliv, jako třeba jaký se měli uvědomění, nebo co vás k tomu napadlo a jak to celkově hodnotíte, co se vám líbilo. A já ti, Kristý, moc děkuji za tvůj čas. Bylo to úplně super. Já taky moc děkuji. Ty tvý insighty a inputy i právě z té psychologie, že tak jako vždycky do toho vneseš ty nějaký další studie, což se mi na to moc líbí.
a děkuju. Přeji ti, ať se ti daří. Tobě taky, Veru, moc ráda jsem tě viděla. Děkuju. Já ti moc děkuju za tvůj čas strávený poslechem této epizody. Věřím, že pro tebe informace, které jsme tu sdíleli, byly přínosné. A pokud s tím souhlasíš, můžeš podcast sdílet s ostatními. Přeji ti mnoho úspěchů a do příště naslyšenou.